mladá dámo, nevíš, jak to bude, že už to není cesta zpátky. Jakmile se ocitneš v pekle, už není žádná naděje na záchranu. Proto Bible říká, že dnes je ten čas spásy. Dnes se hříšníci obraťte k Ježíši Kristu, abyste nalezli milost a pokoj v pravý čas. Ještě dnes trvá den Boží milosti, kdy Bůh se sklání k nám hříšným lidem a nabízí nám očištění našich srdcí, našeho svědomí a uzdravení naší duše od všech našich provinění vůči Bohu a vůči našim bližním. A že jich máme hodně těch provinění. Stačí se podívat kolem sebe, jak se chovají dneska mladí lidé a vidíme, že jejich srdce je plné zkaženosti, že jejich srdce je stoka až bíla, že to nejsou mladé dámy, dívky, které by se mohly vdávat jako pany a mohly by si právem by si mohly vzít na sebe o svatebním dní bílé šaty, které jsou znamením nevinnosti. Dneska, která dívka se žení a není to náber si bílé šaty, tak ty šaty jsou výsměchem, protože dneska to nejsou nevinné dívky. Jsou to proce ženské, proce použité zboží, je něco jako ojetá auta. A kdo chce ojeté auto? Většina mužů chce čisté, nové, vonavé auto a ne nějakou zkaženou, opezlou ženskou. Ale radost, naděje i pro tyto ženy. Bůh odpouštěli, Ježíš odpouštěli prostitutkám, horším ženám než jste vy možná. I když vy možná jste horší než ty prostitutky. Prostitutky to aspoň dělali pro svůj obživ, nechají si zaplatit. Ale Ježíš odpouštěli těmto prostitutkám, dávali jim nový život. Opouštěli mi jejich hříchy a oni začali Ježíše následovat. Byli pokorné a začali následovat Krista a žili dále jako zbožné a svaté ženy. A co dělají dnešní muži? Hnaní svým sexuálním pudem, který je zotročuje a vládne jim, nemají vůbec ve své moci svůj vlastní život. Lidi, je čas obrátit se ke Kristu. Dneska je ideální možnost začít novou, úplně zbrusovanou etapu svého života. Já chápu, že tvůj život je prázdný, proto potřebuji se na ten mejdán a mám pro tebe řešení. Obrať se ke Kristu. Ježíš řekl, když vás syn osvobodí, budete skutečně svobodní. Osvobozuje jenom Ježíš Kristus. Jenom on dává svobodu. Svoboda není v nějakém střídání partnerů. Svoboda není v tom, že směníš, nemůžeš. Svoboda není v tom, že směníš a přiložíš, piješ alkohol a bereš drogy. Svoboda je v tom, že právě těmto věcem nejsi zotročen, že jsi svoboden od hříchu. V tom je pravá svoboda. Proto Kristus řekl, když váš syn osvobodí, budete skutečně svobodní. O, Bible říká, kdo řeší otrokem hříchu. Vy jste otroci, otrokyně, otroci hříchu, spoutaní a přitom jsou ještě pyšní na svoji bezbožnost. Jste pyšní na svoji bezbožnost. Jste pyšní na svoji zkaženost. Místo, abyste se styděli, tak jste pyšní. Lidi, je čas začít jednat normálně. Je čas vzít svůj život za správný konec a začít pokáním a vírou v Ježíše Krista. Bible říká, v nikom jiném není spásy, není pod nebem jiného jména, zjeveného nám lidem, skrze které bychom mohli být zachráněni, než jméno Ježíše Krista. Je mi líto, že tento národ vyměnil pravdu evangelia a Ježíše Krista za alkohol, požitkářství, jídlo, plná břicha, plná lednice, sex, drogy, rock'n'roll. Co bude s touto generací? Co s vámi bude za 5, 10 let? Co s tebou bude? Budeš takhle dál dobnout? Jestli budeš tím nějakým způsobem pokračovat, tak už za pár let to s tebou bude hodně zoufalý. Už teď to není moc dobrý. Ale naděje na obrácení ke Kristu. Bůh to může změnit. Není to nevyléčitelné. Pořád to má ještě řešení. Ale můžeš taky to promarnit. Můžeš promarnit celý svůj život. Můžeš zemřít právě dnes. Právě dnes může někdo z vás zemřít. Ne, že bych vám to přál.
ne že bych to komukoliv zastřál, ale pravda je, že umírají i mladí lidé. A kde se ocitají po své smrti? Končí v pekle, protože nepřijali pravdu, nepřijali evangelium, neuvěřili Bohu a jejich hříchy jsou odpuštěny. Nevejdou do Božího království, nevejdou do nebe, nebudou žít v Božím království, nebudou žít jako vítězové nad smrtí, nad hrobem, ale budou žít poli poražený, budou jako poražení, jako ti největší jízdři, protože Ježíš řekl, toho dne budou první poslední a poslední první. Takže ty si myslíš, že tvůj život je nějaká hit paráda, že jsi na koni, ale ve skutečnosti nevíš, že jsi bědná, nuzná a politování hodná. Proto Bůh posílal služebníky svoje, abychom vás varovali, abyste se obrátili od těchto marností k živému Bohu. Ježíš je živý, dneska žije a je v něm život, větší život než na té party. U Ježíše Krista je víc života než na tom umělohmotném mejdanu, plném alkoholu, drog a dalších umělých věcí, nějakých podbízných věcí. U Ježíše je pravý život. Bible říká, kdo nemá syna, nemá život. A protože nemáte syna, nemáte Krista, tak nemáte život. Je mi vás líto, lidi. Je mi vás líto. Byl jsem jako vy, takže já můžu porozumět. Byl jsem v stejných hlupách, jako jste dnes vy. Ale můžu děkovat Kristu, že mi dal poznat sebe samého. Že jsem má oči z Biblii, její zákon. A poznat pravdu o Ježíši Kristu. Protože není na světě jiného jména. Není jiného jména, které by nás mohlo zachránit a spasit a učinit nás Božími dětmi. Jenom Boží děti budou spaseni. Jestli se nebudete obracet ke Kristu, skončíte v pekle, je mi líto. Jo! Jo, pojď, pojď, protože oni jsou. Ne, díky, já nemám přízeň, díky. Odpočítka mám, ale já ti nevím. Tak, to tady stojí, každý. Prosím, máš nějaký letáček, jo, hned to bude. To není nic, to nic, tomu se vás čeká, jenom to se dobrý. Každé koleno poklekne a každý jazyk vyzná, že Ježíš Kristus je král. Jo, já ti dám, neboj se.